Bylo odstartováno. A tady už vidíme závodnice, většinou domácí stezanky je Kristek, ale jsou tam i další. Na čele Helena Benčová, Janí Kateřina Sidelková. Potom Kateřina Krtková, Iveta Rašková. Takže mají za sebou první kolo děvčata. Takže stále Benčová, Sidelková, Krtková. Už se nám to trošku dostáhlo. A bude náběh do posledního kola. Poslední kolo pro děvčata.